Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání na Inovaci republiky. Pokračujeme v tom celonárodním průzkumu a hledání nových cest pro naši budoucnost. A já jsem moc rád, že znova po nějaké době se setkám s panem Petrem Robejškem. Dobrý den. Dobrý den. Ekonom, politolog, my jsme tady váš příběh, vaše názory v několika videích přibližovali. Nejvíce ty pravidla osvobození, to si puste, protože mm, to je do zásadní inspirace. I po tom roce, když se na to takhle vzpomenu, tak tam jsou ty návody, jak, jak začít. No. Ale já bych možná tu První otázku mm, si dovolil dát. My sledujeme to národní dění, mezinárodní dění, ta, tam vidíme, že to čím dál tím více vlastně ovládá e, to dění v naší zemi. Jak vy koukáte na e, elity? To je takové slovo, taky e, zabarvené všim možným, ale. C, co si vy představujete pod tím slovem elity? čistě politologicky to je jenom taková jako krátká úvodní teze. Jsou elity moci a elity vlivu. Elity vlivu byly dříve nezávislí vědci, nezávislí, nezávislá média, to znamená nezávislí žurnalisti. Dneska jsou i většina vědců a, a žurnalistů v žoldu těch elit moci. A elity moci jsou ty momentálně v tomto světě, ve kterém žijeme, jsou to ani ne tak, jak by člověk řekl politické elity, ale jsou to podnikatelské elity, které ovlivňují politické elity. To, to je přeformulovaná teorie elit v krátkosti a pro, tak říkají pro domácí potřebu. Fakticky si představuji elitu jako někoho, kdo nejenom umí, Svoji práci. To je samozřejmé. To, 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 to očekávám od člověka, kterého chci brát vážně a eventuálně ho i poslouchat, tak očekávám, že rozumí tomu, co dělá. Ale zároveň od něj očekávám, že má nejenom tu kompetenci a není tedy diletant, ale, ale že má vztah ke své zemi, že má vztah k lidem, které chce vést, protože oni jsou slabší než on. On je chce vést. Z toho ovšem vyplývá i odpovědnost jim pomoci, jim sloužit, ne je vytěžovat. A elity dneška, a ty podnikatelské to mají v popisu práce, tak říkají, ačkoliv to není úplně pravda, ale oni se to tak sami definovali, vytěžují a stále více se hodí slovo vykořistují občany a politické elity jim v tom pomáhají a odpovídajícím způsobem z toho profitují. To znamená ten klasický, ta klasická představa, že elity se štěpily uvnitř, elity toho národa, XY, se štěpily uvnitř na, na právě elity moci, elity vlivu, které mezi sebou často konkurovaly i v rámci toho mocenského sektoru, politické elity, kontrolovali, to byla jejich úloha a konkurovali hospodářským elitám. Hospodářské elity se snažili ovlivnit to, co se děje v politice, ale byl to, pořád to bylo, pořád to byl minimálně diskus, spíše konflikt. A to všechno pozorovali ty nezávislé mediální elity, které, které k tomu dávali své hesla, které jim říkali, když jste úplně někde jinde, a co morálka, a co, co, národní osud, a nevím, tyhle ty věci, nic z toho nefunguje. Ten, tyhle ty elitní součásti se slily v jednomocenské centrum, které nejlépe zažijeme, když si, já už to tři roky nedělám a já boh dál dělat nebudu a vám to taky neradím, ale jednou to můžete ještě zkusit, dejte si večerní zprávy na mainstreamových médiích, tam zažijete fokus toho, co to znamená, to slití elit, těch mediálních, vědeckých politických a podnikatelských. Děko děkuji moc, že tohle zmiňujete. To je jeden z mnoha důvodů, nebo jeden ten hlavní důvod, že vlastně tyhle ty tři vrstvy společnosti vlastně se slily do sebe. To je špatně, ano, to je zásadně špatně. A tak a to nese obrovský rizika. Vlastně taková elitní jednotka je z toho teď. <laughs> Ale mm. možná právě rovnou, já jsem četl ten váš blog a dáme ho tady, i rád ho dám pod, pod video, tam vlastně hovoříte vlastně o tom, jak ty elity, když se toho budou držet, vlastně investice do nových technologií, tím pádem vlastně jako to, co přináší novou dobu, jak, jak vy pohlížíte na tu dobu technologickou teďka její rozvoj. Ono, ty, ty moje ese, tohle je třetí esej, který píšu, jeho první díl, jsou tak říkáš takový vědecký program o tom, jak se společnost mění a jaký musíme změnit, aby jsme v ní taky mohli žít, aby byla svobodná a příznivá pro naši důstojnost. A teď jsem došel po té, co jsem napřed mluvil, o těch čtyřech pravidlech osvobození, to znamená, co může každý z nás kdykoliv a musí dělat malé, zákroky, které vedou k tomu, že se dosáhne nebo odvrátí co co nám hrozí a dosáhneme takové společnosti, jakou si přejeme. Potom o informacích, ta byla ta druhá ISE, teď která se věnuje technologii a modernitě vůbec. Bude mít zase tři díly, ten první je venku. V něm popisu, jako ve všech těch ostatních, vždycky ten daný stav. To znamená, co to vlastně je, jak to vzniklo, v jaké, v jaké situaci se nachází právě tenhle, tahle ta oblast společnosti technologie, technologické inovace byly od, řekněme, roku 1760, to tam všechno popisu, detaily si uspoříme v tomto krátkém čase, v 17, 1760, kdy vlastně ta anglická průmyslová revoluce jako první na světě začala fungovat, tak byly vždycky inovace nástrojem k tomu, jak ušetřit lidskou práci, což dává velký smysl. Protože to ušetřit lidskou práci v sobě nese i to, pomoci lidem, ulevit jim, usnadnit jim život, více a dokonce času, jim ne? i při, více času, a dokonce jim i poskytnout lepší životní úroveň. A takhle uh, inovace dlouhá léta působily, uh, postupně ale tuhle tu vazbu k tomu, jaký je prospěch těch ostatních. A zůstal hlavně ten prospěch podnikatele, který si vždycky zařídí. Čím bohatší je, tím snáze si zařídí, aby tu inovaci kontroloval sám a rozhoduje tedy o tom, jestli ji nasadí. A nasadí ji jenom podle jediného kritéria. Vynese mi to víc? A když zjistí, že mu ta inovace nevynese nic, naopak, že by mu ještě ubrala zisky, takové případy známe, tak se ta inovace naopak zablokuje. To jsou velké množství medicínských inovací. Ty, ty známé, Zmizelé, ty slovy vynálezy, které by mnohé připravili o mnohé miliardy. Hmm. To, jsou, to je, Tam právě došlo k tomu zvratu, od toho také pro ostatní lidi pomáhá to inovace, k tomu, že dnes už máme vlastně inovaci jenom monopolně v rukou těch, kteří ji používají k ekonomickým příležitostem, k maximalizaci svého zisku. Ty technologie, které každý z nás používá, si může přeložit do toho, co teď říkám. Algoritmy nakupování, mediální ovlivňování přes smartphone, nákupního chování, tracking a další ještě daleko horší Měla věci. Měla inteligence jako celek, což to je teď velký ukazovník, že člověk přestává vědět, co je pravda. Mohli mluvit, no, tam je dokonce jistá šance, jak to zvrátit. No, o tom bychom měli mluvit. Tohle ekonomické využívání, potažmo, zneužívání technologických inovací, protože, jak říkám, když ty které se nehodí, se vytlačí a používají se jenom ty, které se hodí, tak to je zneužívání plodů lidského ducha a jeho, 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 kreativity. To je potom jenom, jenom nástroj k maximalizaci zisku. A, a tenhle ten přístup právě teď ještě zažívá Paradoxního a hrozivého vyvrcholení, že do posud působily, fungovaly a používaly se inovace ze strany podnikatelské vrstvy jenom proto, aby maximalizovali zisk. A teď už jsme právě, přesně teď, digitalizací celé společnosti, jsme v situaci, kdy tento inovativní přístup. Inovace používám k, k maximalizaci mého blahobytu, mé, mého bohatství. Byl vystřídán nebo doplněn ještě zrůdnějším eh, inovativním procesem, a sice používám inovaci k posílení mé politické moci. A tu chvíli se dostáváme k tomu tématu dnešních dní, o kterém eh, bohužel stále ještě, i když těch lidí přibývá, stále ještě příliš málo lidí ví a zajímá se o to, o to, do jaké míry velké korporace uh, ovlivňují už nejenom ekonomiku, ale chtějí ovlivňovat i politické uspořádání. A jinými slovy, vaši svobodu a vaši důstojnost. A když otevřete oči a podíváte se okolo sebe opravdu pozorně, to neznamená přes mainstream, to znamená, musíte informace hledat. Tenhle portál Pana Čumpelíka je takový zdroj, ale jsou i další. Když se ta, na tohle podíváte, tak zjistíte, že právě tahle ta eh, nová inovace, použití inovací a sice k politickým mocenským cílům, vás existenčně, zásadně a dlouhodobě ohrožuje. Přemýšlejte o tom. Děkuji, že to takhle důrazně říkáte. V se díky tomu celonárodnímu průzkumu. Celá řada otázek, protože jak třeba hovoříte o tom, že ty teslovy vynálezy, tak my jsme narazili díky rozhovorům a, a komunikaci s diváky na další vynálezy, hmm. který například při první ropné krizi, tak sodíková ekonomika, hmm. šetrnější pro ekologii hmm. a tak dále, ale vůbec se o tom neví, jo? Teď se jenom zlíží k elektromobilitě a jiné alternativy by neexistovaly. Takže to v tom vidím zase tu naději, naopak, a dám i. Otázku s tím spojenou, jak vlastně ohlídat to, že jsou technologie pohlcující naše duše, veřejný hmm. prostor, hmm. kapitál a technologie osvobozující. Jak tohle to odšpuntovat, aby jsme každá vlastně se vydali na jinou cestu trošku? Každá technologie má svůj odvrácenou tvář. To, žádná technologie není jenom dobrá nebo jenom zlá, a to je vlastně špatně, protože záleží na tom, kdo ji kontroluje. Uhum. A jestli bude špatná, nebo jestli bude dobrá. Já používám často takový plasticko-drastický příměr, se kterou postavíte dům a zabijete člověka. A tohle je přesně stejná paralela v čemkoliv jiném. Co to je osvobozující? Jsem tou technologií takovou neznám, která je nám osvobozuje. Jsou jim, jsem jí opravdu osvobozen? A nebo je to jiná, rafinovanější forma, jak mě manipulovat. Nebo opravdu záleží na tom, jestli já a mě, mě názorově podobní lidé tu technologii budou rozumně používat, nebo dokonce či je její koutoval, použití tři kontrolovat. Tři. A pak by mohla být i osvobozující. Internet je sám o sobě fantastická záležitost. Jenomže uvnitř internetu jsou mechanismy, které lidi, kteří na to nedají pozor, ne, že by byli hloupí, ale nedají na to pozor, s velmi snadno zmanipuluje. Velmi snadno dovede do to známá věc závislosti, ale nejenom toho, i prostě forem nepřímé kontroly. Zná, uh, úlohou každého z nás je, abychom se snažili ty technologie a inovace, které nám jsou nabízeny, jednak vždycky sledovat s podezřením, všechno, co vám nabízí zadarmo, Dávěte pozor, proč, co by za mohlo být. A zároveň vždycky zůstat pánem té inovace. To znamená, když máte potíže nebrat iPhone nebo smartphone, dívat se nebo nedívat se na něj každé, půl hodiny s nadějí, že už začal Ježíšek, Dejte si ho do vedlejšího pokoje, vypněte ho, dejte, řekněte své partnerce nebo partnerovi, ať vám ho zamkne a dávám ho až večer nebo dvakrát denně. A nenamlouvejte si, že jste tak nepostradatelní, že musí dělat pořád na příjmu. Ne, takových lidí je strašně málo. To jsou výmluvy, protože to je pro nás spíš hračka pro většinu lidí. Já jsem měl tramvají, když jdete tramvají, tak vidíte v průměru plné tramvaje jednoho člověka s knihou a ostatní. Všichni jsou v tom otrockém sklonu, který je otrocký závislosti na Té malé elektronické obrazovce, která nám říká co? Ještě Samozřejmě. Sluchátka ještě ještě od času rouška, tak to vypadalo úplně přesný, jako robot. Přesně tak. Tam by nás taky rádi měli. My jsme se dotkli, a vlastně o tom teď hovoříte, ten vliv té umělý, umělé inteligence, mm -hmm. že máme to v médiích, sociodemografická data, dneska mm -hmm. fotografie, úprava, jako to je neuvěřitelný dar mm -hmm. na jedné straně a neuvěřitelné nebezpečí. Mm -hmm. Jak vy vnímáte to? Ono se to dost diskutuje teďka třeba ve Spojených státech. Mm -hmm. no, musíme hodně přemýšlet o tom, v jakémsi, v jakémsi procesu. Jako základní výchozí téze i v návaznosti na, tu, na ten můj první díl toho, toho, toho se inovace mají v první řadě sloužit a druhý bod, inovace spoří lidskou práci. A teď by měl každý zastříhat ušima, protože umělá inteligence spoří masivně lidskou práci, ne těch, kteří pracují u pásu ale vás, kteří pracujete v bílých límečcích. No, to je něco, co už každý, nebo aspoň většina ne, lidí, kterých se to týká, nějakým způsobem zaregistrovala. Jsem se, to nedávno se mi dostal do ruky takový příček nebo skupina povolání, která jsou údajně jistá před umělou inteligencí, a to je třeba bagrista. To není layout, to není novinář. No. To je, nebo je to specializovaný řemeslník, který právě tu, tu originalitu zastupuje s celou svojí osobou. Takže eh, o tomhle by měli všichni ti, kteří možná dokonce i radostně píší o tom, jak umělá inteligence, jaký je to pokrok a jaká je to moderna, jak je štěstí pro, pro lidstvo, by měli o tom přemýšlet, že se, to, se jich to týká také. Eh, to, je, to je jeden aspekt. Eh, druhý aspekt je, je určitá slepost té spontanity, se kterou se tyhle ty vynálezy rozšiřují společností. Firma X, firma Y, všichni známe různé rozhovory s různými šéfy různých umělá inteligence firm. No ty jsou a... citovaní častěji jak politici, má no pocit, do... no to, už je no, no, je to, je to, je to určitá, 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 směšnost této společnosti, že my, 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 lítáme od jedné senzace ke druhé. Je to, skoro bych se, až bych se bál to říct, že možná už přestane být tak zajímavá problematika LGBT a bude místo toho zajímavější umělá inteligence, ale bohdát to, nám to bude uspořeno a všechny ty, ty, strašně důležité záležitosti, jak se kdo právě v pohledne cítí, zůstanou na prvním místě. Zpátky od ironie k realitě. Umělá inteligence vychází z různých zdrojů, z různých zájmových se skupení, to znamená i s různými standardy, s různými cíly, to znamená i s různou, respektive vlastně neexistující kompatibilitu. Tady probíhá mnohoproudý vývoj, který probíhá vždycky v každé, při každé inovaci. A tenhle ten mnohoproudý vývoj samozřejmě vede i k takovému jakoby zvlčilému rozšiřování různých aspektů, různých forem, různých metod umělé inteligence a různého použití v různých částech společnosti. Takže to má primárně v této situaci to má spíše chaotické důsledky. Protože vlastně nevíme, jak se, jak se to spetrifikuje, spevní do nějakého proudu, který by eventuálně se dal nějakým způsobem popsat. <laughs> Evropská unie dokonce říká, že že bude umělou inteligenci kontrolovat, to musím říct, je hodně zvláště od Evropské unie, hodně sebevědomí. Hodně A drahý prostor... budoucí úřad, no, který by tohle to je No, Jenom v tomhle smyslu, ale jinak ne, jako <laughs> dělat si iluze o tom, že něco takového může kdokoliv no, na to, Evropská unie kontrolovat, je absurdní. Uh, takže to jsou věci, které vlastně tu společnost napřed tak jak, jako rozkývají. A možná, že i trvalé rozkývají. Hawking nám řekl ruce pryč od toho, to vás zabije. No, takže třeba tak daleko bych až nešel. Ale Určitě bych si uvědomil, že to je momentálně velmi chaotická situace, chaotické procesy, které sebou nesou spíše ohrožení. Tam je pro mě, tam není, vlastně nevidím nic, co bych mohl říct. Minulé inovace byly inovace, které prospívaly lidem a prospívaly i tvůrci nebo majiteli licence. Já v té umělé inteligenci nevidím to, co by prospívalo lidem, a jestli to tam je, tak mi to možná řeknete, nebo někdo mi to napíše, ale zcela jistě to spoří lidi. A sice a masivně do všech vrstev uh, pracovní uh, společnosti. A uh, to jistě není nic, co těm, kteří budou uspořeni, uh, bude uh, zlepšován život. A pak existuje samozřejmě i jistá možnost, jistá šance, že ta uh, umělá inteligence, vlastně, která vlastně dovádí ad absurdum, to nové je lepší že se ukazuje, že toto nové už lepší není, že spíše je to uh, horší, e, pak je jistá šance, že právě tohleto ad absurdum e, se tím, co ta umělá inteligence umí, nebo s čím se dělá reklama nejvíc, a sice napodobovat lidi a jejich myšlení k nerozpoznání, e, že, se, že se tím vlastně vynuluje. No? Zkuste sledovat to k myšlenek, já už jsem příklad jednou v jednom rozhovoru uváděl a můj šéf je na, na, na služební cestě v Austrálii a řekne mi prodej akcie firmy XY, kterou vlastníme. A máme prostě máme konferenci, takže já ho vidím, ona mě mluví, slyším jeho hlas, všechno prostě a tak, jak má být. A on se vrátí z Austrálie a řekne, to byl fake, to jsem nebyl já, to byla umělá inteligence, to byla naše konkurence, která nám chtěla udělat čáru přes rozpočet. Tohle to mi bylo jasné už zhruba před dvěma lety, že se takovéhle situace té manipulované komunikace vlastně obrací vůči tomu, co tu moderní společnost vlastně dělá. Sice moderní společnost symbolizuje ta možnost kdykoliv s kýmkoliv jakkoliv komunikovat. A jedno z mých čtyřech pravidel bylo, setkávejte se napřímo. A když to tenhle ten můj příklad domyslíte, tak až příště můj šéf mi bude chtít něco přikázat, tak já musím přijít k němu a mít ho takhle vedle sebe a eventuálně si ještě do něj píchnout špendlíkem, jestli je to opravdu on nebo nějaký avatar. A co to znamená pro? Ten, ten sexapil umělé inteligence je, všechno vám usnadníme, všechno budeme dělat za vás, jo, jenom budete rozhodovat. Ale vy nebudete rozhodovat a vy se nebudete moc spolehnout na to, co vám kdo z těch zdrojů, které dostáváte, co vám kdo říká. A řídit se podle toho, to znamená chaos. A vůči tomu chaosu se dá vlastně argumentovat nebo ubránit se jenom tím, že se budeme setkávat napřímo. Že ta společnost vlastně, nechci říct, to, to by bylo až příliš krásné, analogizuje. No, že, ale ta tendence k tomu odmítnout to elektronické nadálku, a preferovat opět to, záště u důležitých věcí, setkávat se, to bude jistě posilovat. Když se na to koukáme tím revolučním pohledem, vy tam připomínáte, i teď jste zmiňoval vlastně průmyslovou revoluci, ono se mluvilo o energetické revoluci, a jak, jak pojmenovat tuhle tu dobu a případně spíš, bych řekl to pozitivní, jak, jaká evoluce nebo revoluce by podle vašeho názoru měla nastat. My bychom měli se celkově, to je vlastně moto těch mých tří, a ještě přijde nejspíš čtvrtá A to je to moto. Že, se, že musíme si my tady dole uvědomit toho, že elity nejsou dostatečně kvalitní ani kompetenčně, ani morálně, že, se musíme, že musíme převzít co největší část odpovědnosti za své životy sami. Sice tam, kde jsme, dole, ne, žádné světové plány, na ně stejně nemáme žádný vliv a naše plány taky ne. A stajte se jenom o to, co, co je vám blízko a tam, tam, můžete řídit, tam můžete kontrolovat, tam se můžete od lidí, kteří vás zklamou, rychle odloučit, naopak získat nové. Tam máte bezprostřední možnost věci řešit a nemusíte čekat do dalších voleb, takové ty obvykle, taková ta těšínská jablíčka. Takže pro mě by to byla ta revoluce sociální. Já vůbec považuji za velký prohřešek to, že vlastně inovace se odehrávaly od toho roku 1760 se stále větší hustotou jenom vlastně v inženýrských vědách, v přírodních vědách. A dokud to fungovalo tak, že to lidem přinášelo i těm normálním, kteří byli nezúčastnění, přinášelo určitý prospěch, tak vše, všechno v pořádku. Teď už se to obrací a už myslím definitivně teď je jasné, že, to je, že ten směr je právě opačný. O to více je třeba litovat toho, že se nekonaly žádné sociálně vědné inovace. Jako to, co nám sociální věda dneska nabízí jako výdobytky ducha, O tom nechci ani mluvit. To, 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 ne, to nedá vůbec žádný smysl, to jenom vlastně irituje lidi, zneklidňuje, zavádí do úzkých, e, vede e, dokonce k lidským e, a tak dále. To jsou věci, které nemůžu očekávat od skutečně seriózní sociální vědy. Od ní potřebuju e, vymyslené vzorce e, nového. Nové, nové otázky smyslu života, otázka, proč pracujeme, téma motivace, téma, téma hodnotového systému, téma, jak spolupracovat eh, eh, s lidmi. V, sice ekonomicky, ale zároveň v jakési družstevní formě. Že? To oh. jsou všechno věci, které jsou naprosto nezbytné, které sociální vědy zůstaly společnost na celém světě, nejenom naše. Sociální vědy na celém světě zůstaly společnosti dlužny. A tenhle ten dluh by měli splatit, tak, pak by to byla skutečná Revoluce, sociální revoluce a, a, sice právě v tom kvalitativním smyslu. Protože to, co dneska takový ty trubadůři obdivu techniky ohlašují jako čtvrtou jako průmyslovou revoluci 4.0 nebo čtvrtou průmyslovou revoluci, ve skutečnosti není. To je pořád založeno na elektronice, která v minulém století... V minulém století jsem chtěl říct. V, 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 o, no, v, já, starých věd, 200 tam není nic jiného, nebo. než kvantifikace, to už to není kvalifikace, to, vlastně, to není vlastně změna v kvalitě. To by byla revoluce úplně jiný přístup, jako to byla pára, jako to byla elektrika, jako to byla elektronika. Tady jde tady už jde, tady jde jenom o kvantitu toho to zná rozšiřování, překrývání celé společnosti tím takovým plastikovým nebo ocelovým O celým pláštěm elektroniky a vydávají to za, za další průmyslovou revoluci, tak to není. A právě o to víc by byla potřeba ta skutečná sociálně vědní revoluce. Uh, dost často tady padá slovo inovace, uh, jsem za to rád, mi ten název inovace republiky, ale vím, pro mě to znamená jak, jakousi změnu a je otázka, jestli je vědomá, nebo jak moc je po povrchu, nebo jak jde mm -hmm. do, do hloubky a do důsledku mm -hmm. těch věcí. Mm -hmm. uh, když bychom, a protože vy se tím opravdu do hloubky zabýváte tím tou podstatou, mm -hmm. souvislostí, mm -hmm. i dáváte ty návody, jak se třeba Nenásilně odpojovat od toho systému ano. a vlastně nenásilně vzdorovat. Ano. Ale za ten rok, co jsme, myslím, že to je opravdu rok, co jsme točili spolu naposledy tak to se tak zrychluje ta, takový to temno digitální měna. Mm. Teďka je to na titulkách těch velkých médií, mm. že není, hotovost není potřeba a vlastně e, e, mainstreamové média edukují lidi o tom, že mm. hotovost není potřeba. Mm. Internet umělá inteligence. Jenom za ten rok. Ten mm. obrovský posun. Mm. Jo. A takhle svoboda slova. Mm. No, tak to si můžeme říct, jestli mm. je to lepší nebo horší, když víme, co, <laughs> co, co se na nás připravuje. Tak, jo. A takhle bychom mohli dál a dál mm bude to stačit, jako já chci jenom podpořit ty vaše myšlenky v tuhle chvíli, přesním a souzním a zdůraznit to, jak teda se, jak se začít odpojovat, protože VHO připravuje věci, Evropská unie, téma dezinformací, jak Díte, z toho a... ven, dá se ještě, Čas? je na to čas ještě? Je škoda ten propásný čas těch lidí, kteří pořád dělali, jakože se jich to netýká. Já si myslím, že hodně lidí, možná dokonce i většina, tuší, že něco je opravdu zatraceně v nepořádku, ale jsou příliš pohodlní. Zároveň ale sleduji, při tom, jak se pohybují v téhle zemi, sleduji i v růst počtu lidí, kteří myslí rozumně, často úplně v překvapivých. Povolání překvapivých konstelací, že prostě ten, ten, to správné poznání nebo ta, to vědomí nebezpečí a, a vůle k obraně proti němu tou společností prosakuje stále více. Já bych já vždycky a všude říkám, a to chci tady zopakovat také, nepřed, nepodceňujte svoji moc a nepodceňujte. Vliv malých rozhodnutí. Malé, jednoduchá rozhodnutí. Dneska budu kupovat něco jiného. Nebo od teďka začnu kupovat jenom u českých a malých výrobců. Přesně. Od teďka, od teďka omezím zásadně konzum mainstreamu. Dejme tomu na zábavu, ale zcela vypnu zprávy. O informace, které jsou pro vás důležité, se dovíte tak jako tak, i když nebudete hledat. Když budete hledat, tak už teď máte zdrojů nepočítaně, kde dostanete minimálně jiný názor. To, co média vždycky měla za úkol, nejenom popisovat stav, ale i říci, co je na tom špatně, nebo co by se dalo jinak. Tu funkci neplní. Tu funkci plní kritická média mimo mainstreamová média. To znamená ještě jednou, naše nejsilnější páka jsou malé, malé kroky, malé změny, tisíce, sta tisíce a ty se kumulují a sumírují do páky, která asi 99%. A 20% z tohohle množství stačí o tomu, aby ta společnost nastavila jinak kormidlo. Ještě jednou, nepodceňujte význam malých rozhodnutí. Ta nás totiž naše malá rozhodnutí v minulosti, ta špatná, která se řídila právě toho, podle toho, co nám systém vnucoval, nakupovat, i když jsme vůbec nepotřebovali, ale protože to bylo levné, kupujte, kupujte. Tahle ta malá rozhodnutí po desetiletí nás zavedla do té situace, ve které jsme, a to, bylo, to, jste byli taky vy, to jsme byli taky já, to byli všichni, kteří v té době žili. A zrovna tak to máme v rukou tohle to obrátit. Sta tisíce malých rozhodnutí změní svět a nemusíte na barikády. Můžete to dělat velmi systematicky, elegantně a inteligentně, jako když jdete do fitka. Do fitka člověk chodí, aby si vypěstoval svaly, ale chodí tam třikrát týdně. A aby něco dosáhl, tak musí na tom systematicky pracovat. To je, ten, to, je to, to klíčové. Ne jako na fotbal jednou si zakřičím a řeknu, to se mi nelíbí, nebo e, tamhle zamávám vlajkou. Nebo tyhle ty nenápadné kroky každý zpracujeme. den stále znovu. A uvidíte, jak rychle to jde. A uvidíte, kolik lidí je s vámi zpřízněných. A pak ty ten systém... O kterém si myslím, že právě tyhle ty konzolidační, centralizační pokusy jsou právě důkazem jeho slabosti. Oni, oni, oni nedokáží nechat existovat vedle sebe hotovost a, a elektronickou měnu. Oni oni tu kontrolu potřebují, protože už nedokážou vládnout demokraticky. Oni kontrolu potřebují, protože to, co západní společnosti kdysi vysoce výkonné dneska už nejsou schopné poskytnout a sice rostoucí blahobyt pro všechny, aby to zachovali aspoň pro sebe. Proto potřebují kontrolu. Ale tahle kontrole se dokážete vymknout, když se řekneme, aha, a co takhle vyměňovat? Bez peněz. Barter. Fantastická záležitost. To tady bylo dřív než peníze. To funguje. A i, i v téhle té zemi to funguje. To jsou, to jsou alternativní přístupy, které vás tolik nestojí a zároveň vám poskytují možnost svobodně žít a být na sebe aspoň trošku hrdý, že si to nenecháte líbit. A když by, nedej bože, přišla jakákoliv krize, tak je to i ten krizový plán si pomoci navzájem. Přesně, no samozřejmě to se z toho odvíjí. My ve skutečnosti musíme z té společnosti, která tady je, musíme vystoupit a můžeme tomu říkat krizový plán, a tomu prostě říkám jenom paralelní společnost, alternativa vedle toho. A, a, je to, a není to vůbec žádná výzva na, na, k boji na život, na smrt, to je jenom spíše uh, nabídka. My máme lepší možnosti, my některé věci můžeme dělat sami a mnohem lépe, než to ta, ten stále sádnoucí, jak jsem před chvilkou řekl, centralizovaný systém je kdy schopen. To, zná, to, je, to je klasická mírotvorná inovace sociálního typu. Skvělý. Moc děkuji. Já jsem nedávno, jak jsem vás teď poslouchal, jsem do toho nechtěl vůbec vstupovat, ale dočetl jsem knihu, co mi dal jeden z hostů, kterou napsal Gandhi sám o sobě. Mm -hmm. A on tam vlastně tyhle principy on použil, mm. ty nenásilného nenásil, mm. vzdoru, mm. protože věděl, že na té demonstrace taky je to důležité, mm. ale zbytečně tam umírají lidé, mm. nebo zbytečně křičí do zdi mm. a, a nic se neděje. Mm. Takže moc děkuji za vaše slova, děkuji za tu naprosto konkrétní výzvu. A aniž bychom byli na otázky domluvení, tak to i zapadá do toho, že abych rád mnohem více podporoval decentralizaci, regionalizaci lokální ekonomiků. Jediná ekonomiku. cesta. Jediná cesta, přesně tak. Proto Národní centrum inovace republiky ve spolupráci s vámi diváky, s vámi občany, přesně na těchto principech se pokusíme dát do rukou vám informace, zkušenosti, inspiraci z regionu medializovat společně s vámi a ta ekonomika, tam to je o tom, nabízím a chci brát, to znamená dát ty věci na jedno místo a tím podporovat vlastně české zajímavé produkty, české zdroje, český design a hmm. takhle můžeme jmenovat dál a dál. Díky moc za váš čas, díky za, za rozhovor. rád si stál. Díky. díky. A, a Chovejte se podle toho, co jsem řekl. <laughs> Děkujem a budem rádi za podporu, zejména formou rozšíření myšlenek takhle a šíření do dalších sítí. To je info, vlastně jakoby podpora pro nás, pro všechny, protože času je ještě dost, ale ne mnoho, aby jsme se vydali jinou cestou. Čas na to máme a inspiraci tak. taky. Tak, Díky. Přesně. A shledanou.